Rád bych vás seznámil s naším kámošem. Jmenuje se Alan a myslím si, že by bylo dobrý, abyste ho znali i vy. Náš kámoš Alan je borec. Ve tmě, v prachu, v mlze, vidí jako ve dne. A co mu nejvíc závidím, je to, že na něj ženský letí. Adaptivní regulace podvozku DCC. Aktivní systém svícení. Jízdní režimy Sport, Comfort a Normal Eco. Nastavuje tlumiče a přizpůsobuje posilovač řízení. LED světlomety, včetně LED denního svícení, regulace dálkového svícení, dynamické přisvětlování zatáček, boční a hlavové airbagy vpředu a vzadu. Ostřikování světlometů, Dynamic Light Assist, regulace dálkových světlometů umožňující trvalé použití dálkových světel bez osilňování vozu v protisměru, částečné slonění pomocí maskovací funkce. Volkswagen Tiguan Highline. Dakar 2017.